Čeští biatlonisté bydlí v Rupolníku ve dvou domcích. Tady tenhle nový je holek a tady tenhle starší kluků. A myslím si, že kluci zrovna snídají, tak se pojďme podívat. Dobré ráno. Hej, my máme team building před závodem. Čaj. Černý s cukrem a citronem. Huska. Čaj. Ty máš valašský jogurt? Valašská? Vrtil ty nějaký tvůj biznis? Nechápu. Koukli, zeptej se jenom ještě, protože já si myslím, že v pátek už budeme mít... Ten džem. Pecka snídaně. Jak ti to chodnalo? Kaši. Jo. Prostě... Peťo, co to dneska bude, prosím tě? Bude panenka grilovaná, šťuchané brambory a cibulové ragu. Díky. Sledovačka Petra Slavíka. Napiš ale toto. Ne, můžeš. Ale vaří se mi celkem dobře, kuchyně menší, ale na počet sportovců to stačí. Trošku improvizujeme, ale je to pořádku. Čtvrtě, co tady dělá ten valašský jogurt? To nedá svaly, víš, Peťo? To Adam konečně pokusil, že musí jíst jogurty z Valašska. Máme tady vlastně kuchaře, tak Maku, je to velká výhoda? Já si myslím, že to je velká výhoda, protože si ty jídla můžeme poskládat, jak potřebujeme a vybereme si i ty, který nám chutnají. Ty se zbym po nějaký podíl aktivně na tom jídelníčku? Tak já myslím, že během těch závodů se to furt opakuje dokola, takže to je spíš jenom tak nějak si říct, co na co zrovna je chuť, aby to chutnalo všem, takže jsme se tak nějak pospolitě domluvili všichni. Dali jsme ruce dohromady, síly a vládli jsme to. Kuchař nám hodil návrhy jídel, co tady má, a my jsme si to jen tak poskládali, jak se to hodí k závodu. A jak vám zatím chutná? Viděl jsem, že si z Maku dneska dvakrát přidávala. Díky, že jsi mi to připomněl. Ne, ale chutná nám to jako moc, je to super, je to fakt super. Talíře vymetený, to je... A ten není můj, ale... To je nejlepší odměna pro kuchaře. Adame, jak ti chutnala dneska snídaně? Dobré!